virtuální lolka poruší normu. Vyberte si hrdinu, připravte se na boj. V tak obrovském světě bojujeme celou noc. Lolko celý den, nejlepší způsob. Slyšte úroveň, pokaždé když hrajeme rankedy celý den. Každé kliknutí, každý pohyb, je to těžká cesta, ale s každou bitvou to zvládáme. Je to jediný způsob, který známe. V ranku stoupáme pod virtuálním nebem spolu. Přežíváme v tento arénovém ráji. Lolko celý den. Nejlepší způsob. Slyšte úroveň, pokaždé když hrajeme rankedy celý den. Každé kliknutí, každý pohyb, je to těžká cesta, ale s každou bitvou to zvládáme. Je to jediný způsob, který známe. V ranku stoupáme pod virtuálním nebem spolu. Přežíváme v tento arénovém